Teď uslyšíte, vážení přátelé, vážení hosté, vaše vážení vzácní hosté, hudbu Bedřicha Smetany pro housle a klavír duo, které se jmenuje Z domoviny. Myslím si, že to je hudba, kterou jistě potřebují Češi slyšet a v dnešní době možná tím víc. Zahrají nám to duo Honza Mráček a Lukáš Kánský. Lukáši, Honzo, prosíme. Thank you.
Víte, hudba, my, kteří se s ní neustále stýkáme, jsme s ní, víme, že to je velké tajemství a taky velký dár. A kdybychom o ní chtěli mluvit, můžeme mluvit roky, neřekli to. Je to tajemství, je tam nějaké sdělení, které přesahuje všechny slova a má taky jednu funkci a ta funkce je paměť. Zpřítomňuje něco, co bylo, zpřítomňuje teď. Když Bedřich Smetana napsal tuhle skladbu, tak o něco šlo, byl to nějaký zápas. My máme teďka taky nějaký zápas. A je dobře, že ta hudba zazněla a že je možný si říct v hudbě život Čechů a ne v různých skandálech, které se kolem nás dějou a v té tragice ekonomické a tak dále. Takže já jsem rád, že to zaznělo a že Bedřich Smetana je živý a že kluci jsou mladí a že to pořád má kontinuitu. Tak pardon, já se omlouvám za sentenci. Nějak to by mě bylo. Teďka uslyšíme poslední dvě věci, poslední dvě skladby. Poslední dvě skladby jsou obě dvě zcela virtuózního charakteru, jsou to solové skladby pro solové housle. První nám zahraje Petr Matěják sonátu číslo 3, takzvanou baladu, vynikajícího a jednoho z největších virtuózů všech dob Eugena Záje, belgického houslistu, který napsal 6 sonát a každou věnoval jednomu houslistovi, tuto třetí napsal pro George Enesca. Asi k tomu není co jiného dodat a těším se jako s váma na to, že Petr nám ji zahraje. Prosím Petře, Eugen Záje, Petr Matěják. Thank you.
Byl inspirován zřejmě tak jako Gustav Mahler, nevím, jestli to víte, že ve své době, když zavedl do svých symfonií hospodské popěvky a popěvky z ulice, tak pro některé to bylo pohoršení. Opravdu se to stalo a někteří říkali, no to je strašné, to naší hudby klasicky, no tam někdo tam něco zpívá, on to tam dá, někdo tam zaranžuje, tak někteří byli pohoršení a Pablo de Sarasate samozřejmě byl někde jistě také v restauraci v hospodě, kde byli Rómové, ale to je cikánská rapsodie. Takže cikánské melodie jsou to, protože vlastně je v tom cítit, že se snažil jakoby napodobit tu atmosféru těch jejich prostě improvizací, které tam zažil. Takže poslední skladba dnešního večera, Jan Mráček, Lukáš Klánský, Pablo de Sarasate a cikánské melodie. Prosím. Thank you.
americké senáty. A určitě všichni víte, co je to kanon? Nemá to nic společného s kanonem, který se přijde. Ale držka, to, co začne Honzík, to úplně stejné zahraju já, o tak později. Takže nebojte se, všichni to přežijete. Naše školy, naše pražskou konzervatoř, kterou zřizuje hlavně město Praha, tak jsem si říkala, nakonec možná, že to bude krásný a je to víc než krásný. Takže já doufám, že ta naše spolupráce bude dál trvat. Já s panem Vrdíkem už jsme se viděli, takže já bych si dovolila panu řediteli pražské konzervatoře dát na památku na to, že dnes navštívil Prahu 6 naši novou knihu Křížem krážem Prahu 6 a stejně tak samozřejmě panu Budečkovi. Já moc děkuju, děkuju za vaši podporu. Řediteli
Svobodovi, pane řediteli, my vám děkujeme, protože tento prostor opravdu je úžasný. Potěšení je na mé straně, v každém případě. Krásný. Netušil jsem, že stavíme takový pěkný koncertní sál. Stavili knihovnu, ale dopadlo to jinak. A já si dovolím tedy také na připomenutí dnešního večera tady, který doufám, že není poslední. Není, máte to na těch programech. Je to na programech. Na těch všechny koncerty, které jsou v tom cyklu, promiňte. Těšíme se na vás na další sobotní soaré. To bude vždycky o 5:00 v sobotu, takže je jich několik dalších koncertů. A na začátek té série děkuji ještě jednou všem, kdo se zúčastnili. Panu řediteli si dovolím na připomínku věnovat knihovně krátce. A panu mistru Hličkovi, takže těšilo nás moc. A děkujem za to, že jste to zařídili, způsobili, vymysleli a zorganizovali. Díky. Krásný zbytek večera a mějte se moc krásně a hodně zdraví a štěstí. Mějte se.